byla krátká, 180 km, velmi rychlá, jeli jsme pořád velká, malá, velká šestka, velká pětka, jdeme tomu 120, 130, to auto se nám nedostáhlo na maximum, na 150. Předjel nás SRS, man nás předjel a nebloudil jsem a byla to taková úvodní etapa na těžké maltánské etapy, které na nás teďka čekají.